se tyčinka asi bojí, vidíš? No, ona se bojí, vidíš to? Tati, vidíš, ona se bojí. Bojí, vidíš. Ona se bojí. Jo? Půjdeme dál. Mhm. Se bojí další, tak já jsem tam. Je nervózní. Je nervózní, no. Je ta liška, ne? Je tam, tamhle běhá. To je liška, nebo to je ten? To je chudinka okolo. Tamhle běhá. Liška, Daňka neviděl. Tak kouká, kde by měla díru.